Jak vznikala, kolik stála a co pro čtenáře znamenala česká tištěná kniha v různých obdobích, od gotiky po secesi, na to odpověděl tematický večer ve Valašsko-Meziříčském muzeu. No já jsem chtěla oslavit české umění knihtiskařské a vůbec českou tištěnou knihu, která si určitě zaslouží naši pozornost. Česká tištěná kniha v uplynulých 500 letech prošla dlouhou a trnitou cestu. Společně s její historií pořad představil také vývoj dámského odívání. Představují období klasicismu a tyhle šaty jsou těžké, sice hezké, ale neobvyklé pro mě. Pořad o historii českého knihtisku rozšířil obzory diváků. Zároveň si mnozí uvědomili, co pro ně kniha znamená. Rozhodně se nám líbil a z historie jsme se tu dověděli mnoho nového. Historie mě zajímá a moc o ní nevím, takže to bylo pro mě velmi zajímavé. Já, co jsem se naučil už od 5 let číst, jsem velkým čtenářem vlastně až do současnosti. Příprava tematického večera obohatila o zajímavé poznatky také samotnou autorku. Opravdu se historie opakuje. Pokud v minulosti někdy byla česká kniha drahá nebo byla nekvalitní, vždycky se to objevilo ve vzdělanosti českého národa, v úpadku českého národa.